Ahoj, vítejte na kanálu Vaření s Jančou. Hlásí se vám Jirka a Katka. Dneska si natočíme mrkvový dort, bude to složitější recept. Katka nám řekne, co na to všechno budeme potřebovat. Budeme potřebovat 300 gramů hladké mouky, 200 gramů třtinového cukru, 200 gramů krystalového cukru a 370 ml oleje, 1,5 vanilkového cukru, 3 lžičky skořice, 1 prášek do pečiva, 1 lžičku cukru, 6 vajec, 1 balíček brusinek, 160 gramů nahrubo nasekaných oříšků vlašských a 560 gramů mrkve strouhané. A na krém pak budeme potřebovat. My jsme si koupili 0,5 kg mascarpone, pak tady máme sýr, máme ho 400 gramů a tak 150 gramů moučkového cukru, kdo má rád sladší krém, může si přidat. Tak. Takže jako první si smícháme veškeré sypké suroviny dohromady. Takže přidáme mouku, krystalový cukr, třtinový cukr, nasekané hrubou hrubou, ne, dáme naposled. Dáme si tam vanilkový cukr, skořici, prášek do pečiva a sůl. A teď si dáme ty nasekané ořechy. Tyto suroviny si všechny smícháme hezky dohromady, aby se nám spojily. Tak, teď si smícháme veškeré tekuté suroviny, těch moc nemáme. Že si rozklepneme všechny vajíčka. Bez kořábek ovšem. Ano, mě se dneska daří. No, tak ji pak vylovíme. Možná bude šikovnější než já. Z kořábka je pod žloutkem, pod tímto. Tak, děkuji. Naštěstí už se mi to nestalo. Tak. A k vajíčkům si přelejeme oba oleje. A tyto suroviny si smícháme dohromady. A sypké i tekuté suroviny máme zamíchané. A teď si postupně budeme do těch surovin smíchaných budeme přidávat postupně sypké, až budeme mít hotovo. Tak, těsto jsme se zamíchali a nakonec přidáme nastrouhanou mrkvičku. Tak, přidáme všechno. Pokud nemáte robota, přenechte mužské populaci. Děkuju. Tak, zapomněli jsme si přidat ještě brusinky, když to máme jak všech zamíchaný těsto s mrkvičkou, tak na závěr si přidáme ještě balení brusinek a hezky promícháme. Dělám to pěkně. Ještě, já jdu pro robota. Ještě trošku promícháme, prosím. Ne, já jdu pro robota. Máme těsto hezky promíchané, mezitím já jsem si, počkej zlato, už trošku na stranu, připravila, máme větší dortovou formu, tak o průměru bych řekla 26 cm, tu jsme si dali do spod pečící papír a okraje jsme si vymazali a vysypali. Tak, když máme zamícháno, tak si nalijeme těsto do pečící formy. Dort je pečený z 1,5 dávky. Tento recept je 1,5 dávky, takže kdybyste chtěli menší klasickou formu dortovou, tak budete muset ubrat suroviny. Tak, takto připravený dort si dáme tak zhruba tak na hodinku na 140 až 150 minut péct. Zkuste dort určitě hlídat, píchnout špejličkou,
A pokud už bude dost hnědý a vevnitř nebude ještě pečený, tak když tak přikryjte alobalem. Dort jsme si upekli, máme ho upečený, pekli jsme ho zhruba hodinu na 140 stupňů a nechali jsme ho vychladnout a teď si ho rozkrojíme na půl. Tak, dort jsme si rozkrojili na půl, teď ho dáme stranou a připravíme si krém. Krém je jednoduchý, rychlý, já ho ani nešlehám. Tak, dáme si do mísy půl kila mascarpone. Tak, ukylo mascarpone. Celý kisír. Jogurt, pardon. Můžete použít i Philadelphia, nebo co máte rádi. Záleží na vás. Já jsem si místo toho oblíbila ský jogurt. Přidáme 150 gramů moučkového cukru. Kdo má rád sladší krém, může přidat více cukru. Krém zamícháme. Tak, krém jsme si zamíchali a dáme si ho tak na půl hodinky vychladnout do ledničky a pak s tím ozdobíme dortík náš. Tak, dort nám vychladl, krém taky, tak si ho namažeme. Dáme si tam krémíček. Krém jsme si dali na dort a teď si předáme si tam druhou půlku dortu. Dali jsme si druhou polovinu dortu. Na to první a teď si namažeme zbytek dortu, pokrajeme si krémem a pak si ho hezky rozdobíme. Tak, tady máme náš dortík, mrkvový dortík už namazaný krémem a připravili jsme si z domácího marcipánu mrkvičky a už si ho jenom nazdobíme. Tak a tady máme náš dortík skoro hotový. Jestli můžu poradit, my jsme použili na náš krém moučkový cukr, tak jak je v receptu. Ale ten krém si nám trošku víc zředil, takže jsme museli udělat nový. A kdybyste místo moučkového cukru dali spíš jeden vanilkový cukr, bude to stačit a krém se nerozředí. Takže teď si dáme na náš dortík naše mrkvičky, jsou z domácího marcipánu. Ten si dělám sama, protože fondant nám nechutná. Koupený marcipán také ne. Děti si ho velice oblíbili. Napište mi prosím vás do komentáře, jestli používáte fondant nebo marcipán, co máte radši. A jestli si dortíky pečete sami, anebo si je objednáváte. Tady máme náš mrkvový dort hortový. Snad vám bude chutnat, že ho vyzkoušíte, nám chutná velice hodně a je to hezky narozeninový dort pro ty, co mají rádi zdravější variantu. Takže ho bohužel neuvidíte rozkrojený a jestli chcete vidět rozkrojený, tak si ho musíte holt upíct. Mějte se hezky a přejeme hezkou středu. Ahoj.